Je tady finále soutěže Czech and Slovak Photogirl 2016. Pojďme se podívat, které dívky letos vyhrály. Do základního kola naší soutěže se přihlásilo 325 dívek z České i Slovenské republiky. Vítězkou SMS hlasování veřejnosti a držitelkou titulu Czech and Slovak Photogirl Manner 2016 se stává Barbora Fantišová. Barbora Fantišová. Já myslím, že všechny letošní vítězky jsou nádherný. I když moje favoritka byla trošku jiná, myslím si, že porota vybrala spravedlivě. Na třetím místě v soutěži Czech and Slovak Photogirl 2016 se umístila Markéta Lukasová. Markéta Lukasová. Letošní vítězky jsou super. Myslím, že ještě lepší než loni. Na třetím místě v soutěži Czech and Slovak Photogirl 2016 se umístila Michaela Janská. Michaela Janská. No, já nějak na vychrtlé dámy nejsem, ale myslím, že jsou půvabné a hlavně jsem oceňoval jejich účesy. Vítězku. Czech and Slovak Photogirl 2016 se stává. Jestli je přítomná ovšem. Barbora Olejníková! Tak já jsem úplně nadšená, protože slečna, která se umístila na prvním místě, byla mojí favoritkou, tak já jsem úplně nadšená, že poprvé v životě já jsem se trefila do vítězky nějaké mis. Já vždycky, když jsem někoho typnula, tak jsem vůbec neumístila. Tu krásnou slečnu jsem typovala, aniž bych tušila, že vyhraje. To jsem myslela poprvé v životě. Přihlásila jsem se sama. A byla to také nějaká motivace, to Las Vegas pro mě, že je to nějaké místo, které jsem ještě neviděla, tak jsem chcela zkusit, či vyjde štěstí a vyšlo. Mně se ženy líbí jako takový velice a letošní vítězky byly úplně úžasné. I pro mě bylo vlastně do poslední chvíle tajemstvím, protože já nebyl v porotě, tak bylo do poslední chvíle tajemstvím, která dívka bude vítězka a tak dále. Znal jsem finalisty, ale neznal jsem vítězku. Jsem spokojený velice, protože odezva veřejnosti byla úžasná. Dívky byly nádherné. Tolik vítězky letošního ročníku a Czech and Slovak Photogirl 2017 právě začíná.